Na internetu koluje řada zaručených pravd o tom, proč se nenechat očkovat proti covidu. Ověřená fakta však jasně ukazují na to, že právě očkování je cestou k normálnímu životu. COVID-19 postihuje srdce, plíce a nervový systém, a to i u lidí, u kterých byste to opravdu nečekali. Ahoj. Respirátory proto neodhazujte předčasně. Chrání všechny, na které se vakcína zatím nedostala. Dobrý den. Řekněte, nechcete znovu vyrazit za kulturou, navštívit prarodiče, nebo si zajít na rande, aniž byste se báli, že za týden skončíte na jipce? My ano. Tak nevěřte na fake news a řekněte covidu ne. Očkováním ochráníte nejen sebe, ale i své blízké.